Proč jsme tady s dvěma lidmi, o kterých víme, že se mají rádi a které my, každý z nás, svým způsobem máme rádi. Tak se dá říct, že jsme tady shromážděni vlastně kvůli lásce, což si uvědomuji, že může znít trochu naivně nebo pateticky, že řeknu, že jsme tady všichni ve jménu lásky, jenže tak to je. Vaše spojené ruce jsou znamením spojení vašich životů, protože tady je ruka, byť obyčejně to zní, která vám podá hrnek s vodou, když budete mít žízeň. Tady je ruka, která vám utře slzu, když budete plakat. Tady je ruka, která vás podrží, když byste klopítali. Tady je ruka, která jednou zestárne a bude plná vrásek, ale nestratí sílu a cit vám dotykem a stiskem jako teď říct. Jsme pořád spolu a máme se pořád stejně rádi. To už je jenom na vás, jak se budete za ruce držet a jak ta jiskra bude přeskakovat.